Karel Kalný je biozemědělec ze statku Mitrov a poví vám něco o regenerativní pastvě. Dobré odpoledne. Dnes tady zaznělo spousta informací o moderních technologiích, jak dekarbonizovat. Já si dovolím připomenout jednu starou metodu dekarbonizace, která není vymyšlená člověkem, ale přírodou, a sice regenerativní pastvu. Na začátek se trošku představím. Statek Mitrov je na Vysočině. Paseme a zeleně krmíme asi 450 kusů skotu, nějakou drůbež, prasata. Hospodaříme asi na 500 hektarech a asi 100 hektarů lesa, většinou sežranýho kůrovcem samozřejmě. Naše motivace k tomu, proč paseme regenerativně, je především v tom, že si uvědomujeme, že nejdůležitější naše hodnota, kterou máme, je ta půda. Péči o půdu, péči o půdní život, o to, aby pastevní porosty byly kvalitní, zdravé, tak vlastně bezděčně zároveň pečujeme o zvířata, protože ten zdravý travní koberec, ten salátový bar, který servírujeme každý den, tak samozřejmě svědčí i zákazníkům a zvířatům, protože se to přenáší až do nich v podobě mikronutrientů, vyváženého poměru omega-6, omega-3 a spousty dalších látek, které se dneska dodávají do těla synteticky. Dovolte mi vysvětlit princip, který znáte a možná si neuvědomujete souvislosti. Jakou definici vlastně vymyslela příroda pro dobytek? Pasou se, žerou trávu. Vytváří stáda, to znamená, že se shlukují do větších společenství. A tou třetí jejich vlastností je, že se stěhují, že migrují, že nezůstávají na stejném místě. Jak na to reaguje ten trvalý porost? Na to, že ho někdo zežere, reaguje tak, že dá potravu tomu půdnímu organismu, to znamená odumřou kořeny, odumřelé části rostlin, k tomu se samozřejmě přidá to, co ta kráva zanechá na místě v podobě koblihy. A to sdružování toho dobytka má za následek to, že dochází k rozrušování těch drnů, čímž se dává prostor novým rostlinám, odnožím, které by normálně nevyrostly a tráva by zestárla. No a poslední, na tu migraci těch krav reaguje tráva jednoduše, regeneruje. Dopřeje si tu pauzu, kterou dobytek poskytne v podobě několika týdenní přestávky a zregeneruje do nového porostu. Tady vidíte satelitní snímek z mého dronu. Je to 500 metrů z výšky, takže nelegální. Vidíte, jak jednotlivé ty úseky, když posuneme ten dobytek, vlastně hned po odchodu začínají regenerovat. Krávy jsou v tom proužku, který je nazván dnes, a je jich 150. Je tam dole takhle pár teček. Už 6 dní po tom spasení vlastně vidíte, že díky tomu rychlému spasení, bez přetížení, zanechání toho dostatečného porostu pro novou fotosyntézu dochází velmi rychle k obnově. V přírodě ten pohyb toho dobytka zajišťovali predátoři, dneska už jich nemáme tolik a hlavně dobytek už není divoce žijící, ale je to hospodářské zvíře. Takže principy toho našeho konání je, že každý den stěhujeme. Na tu činnost, kterou jsem vám popsal, jsme 2 stálí zaměstnanci a proto to musíme být dobře vymýšleno. Máme spoustu mobilní infrastruktury, ohradníky, máme vodu, zásobujeme vodu na jednotlivá místa, kde ten pastevní areál máme. Všechno se demontuje následně, protože pokaždé ten úsek, který dáváme zvířatům k dispozici, je jinak velký, podle toho, kolik je tam porostu a kolik porostu je ke spasení. Takže každý den musíme pozorovat, musíme se snažit o to, abychom odhadli správně tu velikost, aby nedošlo k přepasení toho úseku a ani aby nedošlo k tomu, že zbyde příliš mnoho nedopasků. Je tam velký podíl ruční práce, ale zase šetříme za posilovny a solárka. Méně nafty, to by vám mělo být sympatické tady dneska. Jaké jsou výhody? Zjednodušeně řečeno, regenerativní způsob pastvy zdvojnásobí produkci. Po 3 až 5 letech pozorujeme na svých pozemcích, že
standard, který je 350 krmných dnů na hektar, to znamená zjednodušeně řečeno 1 krávu vykrmíte z hektaru pastevního porostu, tak my vykrmíme krávy 2. Rozvoj porostu bez nákladů, obnova trvalého porostu, to je pojem, který se docela často skloňuje mezi zemědělci, tak ten my neznáme, protože k němu není žádný důvod. Ten pastevní porost správně ošetřovaný se dokáže regenerovat sám. Krávy tím, že cirkulují, tak roznášejí semínka těch bylin, které například na té jiné pastvině ještě nebyly a dochází k přirozenému zatravnění. Eliminace plevelů a škůdců je důležitý bod. Já jsem dlouho přemýšlel, jak eliminovat některé plevely, až jsem si všiml, že tam nejsou, protože v podstatě podporou těch dobrých rostlin vlastně eliminujete ty plevely tím, že je nikdo nežere. Takže oni vlastně zaniknou, ustoupí těm rostlinám, které jsou spásány. Já tady mám napsaný šťastní sousedé a myslivci, protože ta infrastruktura naše se neustále stěhuje, takže my můžeme díky tomu krátkému pobytu toho dobytka na tom jednom místě spásat i cesty, takže je udržujeme, což se dřív nedělo na vesnicích, to jistě znáte. A myslivci nemusí přelízat drát, když jdou na hon. Zdravější zvířata. No, jenom zmínka v rychlosti o nějakých pokročilých metodách. Zimování na hluboké podestilce pod venkovním přístřeškem je v podstatě taková naše přirozená metoda očkování. Všechny patogeny se tam pěkně rozmnožují a postupně uvolňují ty svoje plyny. Následně zapojíme prasata, na zimoviště vlastně zakládáme jako první vrstvu kukuřici, na to pak štěpku a různě to vrstvíme a prasata pak tu fermentovanou kukuřici hledají a pěkně nám to aerobně zpracují. Takhle my kompostujeme bez techniky. Drůbež využíváme k sanitaci, máme nové metody rotace, které jsme si dovezli zase ze státu, z nějakých návštěv našich učitelů a mentorů. Jedna z věcí je, že se nechává část porostu každý rok stárnout, aby se dokázaly kořeny dostat dál do hloubky, aby se dala nějaká potrava opylovačům a aby došlo k přirozené obnově. Tak, já jsem zmáčkl špatné tlačítko, takže se vrátím. Tady jsou nějaké fotky, už jenom na závěr. Toto je, jak vypadají ohrádky pro drůbež, které se každý den posunují. Vidíte, že drůbež s dobytkem jsou na stejných pastvinách. Mobilní domeček pro nosnice, který se může stěhovat s dobytkem po areálu a sanitovat. Na závěr citát, nebo několik citátů mého oblíbeného propagátora regenerativního zemědělství, který před 80 lety napsal v Oxfordu. Tím bych se rozloučil a dal prostor pro vaše dotazy, pokud jsou. Jsou dotazy, jsou 2. Máte hrubou představu o dopadu vašeho způsobu farmaření na klima? Jaké mají krávy v tomto případě emise metanu? No, já jsem tu otázku samozřejmě čekal, jelikož jsem slyšel ty předchozí reakce, takže neodpovím vám na bilanci metanu, odpovím vám kulantně, že je potřeba studovat nové poznatky a hlavně rozlišovat, jestli kráva je chovaná ve velkochovech, anebo je pasená regenerativně. U našeho hospodaření rozhodně nedochází k žádné negativní bilanci. Důležité je si ale taky uvědomit, že přibližně 60% dnes spásaných ploch na zeměkouli nejde rozorat, to znamená, my ty bíložravce potřebujeme, abychom tu zem udrželi. Pěstování plodin lze dělat asi na 30% zemědělské půdy. V současnosti se často můžeme setkat s názorem, že umělé maso je plnou náhradou masa přírodního. Jak byste argumentoval příznivcům tohoto pohledu? Trošku jsem už odpověděl. Plant-based strava, vlastně, když to řeknu hodně tvrdě, tak de facto chce zelenou planetu proměnit na hnědou, protože se pěstují plodiny. Já si nemyslím, že plant-based strava znamená, že se jí tráva. To se určitě neděje. Druhá věc je taky určitě pravda, že spousta studií, které toto propagují, bohužel vychází z řad rostlinářské, řekněme, lobby, která je silná, jak u nás v České republice, tak celosvětově. Levné zrní je základem potravin dneska, co si budeme vykládat. A proto je spousta argumentů zkreslených. Já osobně vždycky připomínám, že matka příroda, jak říká Sir Albert Howard, neumí hospodařit bez dobytka. To znamená, že určitě v tom nějaká příčina, nějaký důvod bude. Takže ano, ne? Vyplatí se regenerativní zemědělství, pokud lidi přestanou jíst zvířata? Regenerativní zemědělství, pokud lidé přestanou jíst zvířata, nebude fungovat.
O tom jsem bytostně přesvědčen a určitě najdeme prostor, kdy si o tom pohovořit hlouběji a do důsledku, protože je to téma široké. Moc díky za vaše vystoupení.